Kolarovi, ale znovu se to motá okolo mantinelu a víceméně v rohu až teď. A Jakub Lev vyváží kotouč. A když jsou domácí ve čtyřech, tak to vypadá na jednu šanci. A je tu gól, který dává Jordan Pere. No tak 18 vteřin chybělo do doby, než skončí a přesilová hra Liberce. No a ani v ní Hradečtí dávají branku. Tady ještě jednou Jakub Lev zavezl kotouč k brance Liberce. A pak už se jenom všichni hráči v bílém dívali na to, jak Jordan Pere zakončil, aby Pere mohl poprvé dnes střelit branku, protože tam už by šel úplně sám proti Pavlenkovi. Teď ale nadále pracuje na tom, aby dal góla. Teď to byl skoro nulový úhel, ale Pavlenka dostává druhou branku. Tak tedy Hradec se ujímá vedení 2-0. No a tady se nejvíce raduje Aleš Jergl, který v tuto chvíli tedy srovnává své kanadské bodování na 5 gólů a 5 asistencí. Tady ještě jednou aktivní Kevin Klíma. No a Aleš Jergl sice v kleče, ale dává gól. Už by to mohlo být lepší Rosandič a Filipi pálí a dává první gól Liberce v tomto zápase. Tak to je nakonec vstup do druhé třetiny úplně jinačí, než to bylo na začátku zápasu. To chvíli Kevin Klíma už odjíždí z trestné lavice zpátky na střídačku a může za to Filipi touto ranu, kterou překonal Henryho Kiviaha. Tedy skóre v tuto chvíli 2-1, v době, kdy ještě nemáme odehráno ani minutu ze druhé třetiny. Leňák. Nekormek ještě přidává spoluhráčům Jergl. A tohle byl krásný gól. 35 vteřin před vypršením trestu Birnera. Máme gól, kterým se dostávají domácí opět na rozdíl dvou branek. Tak ještě jednou se můžeme podívat, jak Jergl střelil druhou branku tohoto utkání, která má podpis s jeho jménem. Tohle one man show v podobě Radka Smoleňáka. Tak a jako my ani nevěděli hráči Liberce, že tam vůbec někdo takový je. A to Radek Smoleňák nepatří k nejmenším hráčům. Pojďme se ještě jednou podívat, jak se vůbec dostal ke kotouči. Jak se tam k němu podrážel. A Pavelka musel lovit po čtvrté puk ze své branky.